Dámy a pánové, bratři a sestry, milí hosté, mám velkou radost, že vás mohu všechny přivítat v tento podvečer na tomto místě. Velmi si vážím, že jste přišli, protože dnes venku máme nádherný den a určitě bychom si ho každý mohli využít tím svým způsobem. Máme příležitost dnešního večera se ztišit, možná se zaposlouchat do krásné duchovní hudby, zhlednout videoprezentaci, která pro mnohé z nás může být až překvapivá, která hezkým způsobem hovoří o tom, jak se Pán Bůh postaral o to, abychom i my v dnešní době mohli mít ten jeho dopis lásky, Boží slovo, a mohli s něho na každý den číst. A tak vědět, co je pravda, a mít naději do budoucna v době, kdy mnoho lidí tu naději ztrácí. Jsem rád, že zde mezi náma mohu přivítat taky malou Johanku, maminku, tatínka a příbuzné a přejeme vám, abyste se jí zde mezi náma cítili dobře a zažívali takový vnitřní klid a pohodu. A protože jsme v modlitebně, tak bychom chtěli i tento večer mezi nás pozvat našeho spasitele, Pána Ježíše, na společné modlitbě. A tak vás chci poprosit, abyste k této modlitbě povstali. Náš nebeský Otče, skloníme se nyní před tebou, abychom ti děkovali za tu možnost, že můžeme být opět ve tvém domě. Děkujeme ti za tu přednost, že se můžeme nazývat tvými dětmi, z toho, že nás přijímáš takové, jací jsme. Pane, my nyní chceme i tady nějaký ten program přednést. Přestože nejsme dokonalí, prosíme tě o to, aby si tento program požehnal, aby si s nás sněl i tu možná trému, kterou máme. Prosím tě o to, aby si zde přebýval svým svatým duchem, aby tvé svaté jméno bylo vyvěšeno. Za to ti patří chvála a čest. Amen. No a já bych nyní chtěl předat slovo našim hudebníkům, zpěvákům, popřát jim pokoj v srdci a radost toho, že můžou i tou možná troškou přispět k oslavení Pana Ježíše a taky svým vystoupením pomoct malé Johance. Přeji vám všem hezký poslech. Thank you.
možná jsou chvíle, kdy málo věří, život se stává zátěží. Ten pocit, který má vina a hřích, v mé mysli bývá, ale srdce ví. Mé srdce zná lásku tvou, již očistil z můj hřích a ví. Život věčný, mé tělo zmáhá hříchu stín, já však pevně stojím dál, vždyť můj Ježíš je Pán. Ďábel mi šeptá, radu zhoubnou, tvůj Bůh je lhář, nechá tě zahynout. Já více neptám, mám Bibli svatou, za můj hřích prolil krev drahou. Mé srdce zná lásku tvou, již očistil z můj hřích a vím, ty mi dáváš svůj život věčný. Mé tělo však pevně stojím dál, vždyť můj Ježíš je Pán. Bouře zlá se valí na nás, ale Bůh náš a Pán vezme nás do těch krás. Mé srdce zná lásku tvou, již očistil z můj hřích a vím, ty mi dáváš svůj život věčný. Mé tělo zmá, já však pevně stojím dál, vždyť můj Ježíš je Pán. Vždyť můj Ježíš. Thank you.
Často je pocit mám, že když jdu klopítám, často tež toužím dát světu to, co málo znám, ale proč nehledám toho, kdo by mi pomohl rád, ale proč málo chci jít za tím, který mi dá, o čem toužím. Snad jsem ještě mladá a bojím se vstát, pomoc Ježíši se za tebou dát. Neboj se, člověče, životem svým netrap se, neboť všude, kam tě pošlu, tam půjdeš, a co ti přikážu, řekneš. Neboj se, já budu s tebou. Když vidím zlo, jež srdce bolí, pak nevím, zda řešit, čas možná to zhojí. Bůh nezasadil, jak zrno úrodné, dal mi váhu, pole příhodné, abych rostla a sílila a jemu se líbila a nebála se přinést užitek. Neboj se, člověče, životem svým netrap se, neboť všude, kam tě pošlu, tam půjdeš, a co ti přikážu, řekneš. Neboj se, já budu s tebou. Chválím tě, Otče, za ruku ochrannou, jenž vede nás, stále vede nás za tebou. Vím, že mne nenecháš zkouškami projít bez pomoci tvé. Najít štěstí, mír a klid, už ve zónu světa nechci žít. Vím, kdo nabízí mi pokoj svůj, Ježíš můj král. Bůh ze všechny lidi k poznání, čas je krátký, čiňte pokání. Končí se a přichází Ježíš náš král. Stále ve spěchu svůj končím den, můj neklid zahání noční sen. Kdo nabízí mi pokoj svůj, Ježíš můj král. Bůh ze všechny lidi k poznání, čas je krátký, čiňte pokání. Vše už končí se a přichází Ježíš náš král. Všechny lidi k poznání, čas je krátký, čiňte pokání. Vše už končí se a přichází Ježíš náš král, Ježíš náš král.
nad čím stále rozjímáš. Mámo, řekni, jakou knížku v rukou máš. Řekni, proč s ní chodíš spát. Chci to tvé tajemství znát. Veliký jsem, už nemusím. Chceš-li šťastný život mít, Bibli svatou musíš číst. Ona ti říká, jak žít máš každý den. Ukáže ti směr a cíl, abys život nestratil. Život věčný, který dá Ježíš sám. Bibli ve svých rukou mám, staré listy otvírám. Kdo to napsal, mámo, řekni, kdo to psal. Ten nás musel dobře znát, přišel za nás umírat. Život svůj plný lásky za mě dal. Ano, Ježíš přišel k nám, jak zde žít nám ukázal. Také místo v nebi pro nás připravil. Teď už přijde jako král, všem v té svaté knize můžeš číst. O tom všem v té svaté knize můžeš číst. Chci vidět nebe a jeho slávu, kde světlem jasným bude Ježíš sám. Chci rozhlédnout se a vnímat krásu, tu, kterou připravil nám Ježíš král. Chci být tam, kde je můj pán, jeho slavné. Tu cestu znám a pospíchám, já vidím vírou tu jeho říši a volám, přijď už, Pane Ježíši. Chci vidět nebe, kde slovo válka bude navždy slovem neznámý. Kde nedělí nás hranice dálka, kde téměř všechno můžeš nazvat svým. Chci být tam, kde je můj pán, v jeho slavném království. Tu cestu znám a pospíchám, já vidím vírou jeho říši a volám, přijď už, Pane Ježíši. Chci vidět nebe, kde budou zpívat všichni lidé píseň vítězství, kde nebudem jen o štěstí snívat, kde svět je zbaven hříchu bolestí. Tam, kde je můj pán, v jeho slavném království. Tu cestu znám a pospíchám, já vidím vírou tu jeho říši
a volám, přijď už, Pane Ježíši. Já vidím vírou tu jeho říši a volám, přijď už, Pane Ježíši. Byl čas, kdy jsem si žil, tak jak jsem zrovna chtěl. Můj život zdál se šťastný, však nebyl naplněn. Věřil jsem jen sobě, nedal si nikým říct. V tom náhle někdo řekl, že můžu získat víc. S důvěrou jdu tobě, ty jsi přítel můj, ty mne nikdy nesklameš. Haleluja, proto chci ti chválu vzdát, za to, že mne máš tak rád. Život svůj já do rukou chci ti dát. A jednou v žití mém Ježíš mě zastavil, podal mi svoji ruku, svou láskou oslovil. Už nechci světem jít, tak nekonečně sám. Našel jsem pravé štěstí, radost já v srdci mám. Až budu před Pánem u soudu jednou stát, on otevře mou knihu, já nemusím se bát. Vždyť Ježíš hříchy mé na sebe dávno vzal. Já můžu šťastný před ním po pravici stát. Jak ty se rozhodneš, co ty mu za to dáš, on také hříchy tvoje nesl jen tak sám. Svou drahou krev prolil, bys mohl věčně žít. Tak otevři své srdce, ať může k tobě jít. Důvěrou, Pane, kdo k tobě opřímí mne. Ty jsi přítel můj, ty mne nikdy nesklameš. Haleluja, proto chci ti chválu vzdát, za to, že mne máš tak rád. Život svůj já do rukou chci ti dát, chci ti domů a nevím, co dál. Zda otec mne přijme, toho se obávám. Jsem zklamán a hřích můj mi nedává spát. Přemýšlím, zda on se ještě bude ke mně znát. Můj otec mne čeká a přichází mi vříc. Já k němu spěchám a vyznávám svůj hřích. Pak v
slzách poprosím o odpuštění. On náruč otvírá plnou pochopení. Možná tvůj příběh je stejný, jsi sám, bez přátel a na dně nikým nečekám. Vracíš se domů opuštěný, Bůh tě volá, kde jsi, synu můj, ztracený. Můj otec nečeká a přichází mi vstříc. Já k němu spěchám a vyznávám svůj hřích. Pak v slzách ho prosím odpuštění. On náruč otvírá plnou pochopení. A co za poprosím o odpuštění. On svou náruč, on náruč otvírá. Otvírá plnou pochopení. Thank you.
Já vím, že jistě přijde ten den, co slíbil nám Pán, že přijde k nám, že přijde zas k nám. Já vím, že jistě přijde ten den, co slíbil nám Pán, že přijde si brzo pro nás. On řekl nám, on řekl nám, že na nás čeká. On řekl také, že se jednou vrátí zpět. On řekl sám, on řekl sám, přijdu pro člověka. Nechci jen jednoho vzít, chtěl bych celý svět, celý svět. Já vím, že jistě přijde ten den, co slíbil nám Pán, že přijde k nám, že přijde zas k nám. Já vím, že jistě přijde ten den, co slíbil nám Pán, že přijde si brzo pro nás. Záleží na tobě, příteli můj, jaký si zvolíš směr, zda s Ježíšem chce žíti. Jsou cesty dvě, na to vždy dobře pamatuj. Jedna vede k smrti, druhá pro věčné žití. Já vím, že jistě přijde ten den, co slíbil nám Pán, že přijde k nám, že přijde zas k nám. Já vím, že jistě přijde ten den, co slíbil nám Pán, že přijde si brzo pro nás. On řekl nám, on řekl nám, že na nás čeká. On řekl také, že se jednou vrátí zpět. On řekl sám, on řekl sám, přijdu pro člověka. Nechci jen jednoho vzít, chtěl bych celý svět, celý svět. Já vím, že jistě přijde ten den, co slíbil nám Pán, že přijde k nám, že přijde zas k nám. Já vím, že jistě přijde ten den, co slíbil nám Pán, že přijde si brzo pro nás. Věra je světlo, čo krásně květ, někom vždy žádí, no v někom je. Je v nůdzi, náděj mu záša, tak přijď mu pomoct, zas město náj. Buď stále blízko, světlo lásky svěť nám, nech víme kráčať, kam kráča Pán. Yeah.
krásný čas, svět na vek nás, až do krásný čas, až do krásný čas. Chci moc poděkovat především Pánu Bohu, že dává lidem prostředky, aby mohli dát a být nápomocní. Chci moc poděkovat vám jako dárcům, všem vám, kteří jste přispěli, ale také bych chtěl poděkovat ještě, já vím, že to možná zní trošku jinak, ale abyste vyřídili poděkování těm, kteří skrze někoho z vás peníze také poslali. A to také vím, že se tak stalo. A teď možná to, co vás nejvíc zajímá, je částka. Takže když jsme k tomu korunovému kontu připočítali i to, co byly nějaké cizí měny, tak se vybralo 57 120 korun. A za to opravdu veliké vděčné a s úklonou poděkování. Já bych možná pozval také maminku Johanky, aby také řekla pár slov. Ahoj, Johanko. Řekni ahoj. Dobrý večer i vám. Určitě chceme moc poděkovat, že tady vlastně vůbec můžeme být s váma. Je to moc hezké od vás. Moc si toho vážíme. Je to pro Johanku strašně moc od vás, od všech. Děkujeme. Určitě to není pro vás jenom takové prostě přijít a tady být s náma. Moc si toho vážíme. A vlastně taky chci říct, že určitě se říká, že je takových lidí, jako jste vy, strašně malinko. Ale já si myslím, že jich je strašně moc, jen se o nich neříká. Takže chceme určitě aj potom dát do třineckých novin o vás, aby se vědělo, jak moc štědří jste. A děkujeme. Tak co, Johanko, už řekneš ahoj? Zkus to. Ne, někdy příště, že jo. Johanka se okamžitě s cizejma nebaví, že jo, tak aspoň zamává. Já jenom si dovolím jeden malinký dovětek. Vím, že tohle shromáždění chtělo hlavně pomoci a netouží potom být v novinách. Takže je to jenom o té pomoci. Rád bych vám také řekl, že my momentálně prožíváme nádherný čas, kdy si připomínáme to, co Ježíš Kristus učinil pro každého z nás. A to jsou svátky Velikonoc. A tak když pak po závěrečné modlitbě se budete rozcházet, tak bych vás rád upozornil, že tam ve foaje je stůl, na kterém jsou knihy a možná bych vám jenom chtěl říct, že tady je jeden nádherný příběh právě těchto Velikonoc. A má to název Velikonoční příběh. Je to příběh o Ježíši Kristu, který pro nás toho tolik udělal, aby nám zachránil život. Abychom jednou mohli prožívat tam s ním na nové zemi nádherné chvíle, kde nebudeme muset dělat takovéto sbírky, aby lidé mohli být ošetřeni a dostat nějaké léky. A možná ještě další knížku, to je Nový zákon, který je slovo na cestu, je to parafrazovaný Nový zákon. Kromě jiných knih tam je také, můžete si vzít. A víceméně, víte, Ježíš Kristus byl ten, který, když byl na této zemi, uzdravoval. A tak bych moc nám všem přál, abychom vždycky dostávali i od Pána Boha to uzdravení. Nejen tělesné, ale také hlavně i to duchovní. Chtěl bych vám popřát krásný zbytek dnešního večera.
také krásné další dny, které slibují, že budou slunečné, tak ať prožíváte na krásné chvíle. A chtěl bych vás také poprosit, abyste povstali. Na závěr také Pánu Bohu poděkujeme. Náš nebeský Otče, v Pánu Ježíši Kristu přicházíme k Tobě a moc si chceme poděkovat za ten dnešní večer. Bože, chci si poděkovat za ty ochotné dárce, kteří byli ochotní přispět a pomoci tak rodině Johanky. Pane, ale moc Tě prosím, abys požehnal právě všem těm dárcům, ale především, abys požehnal Johance, jejím rodičům, rodině, abys jim dával sílu, aby mohli být vždy na tom správném místě pro Johanku, aby vždy měli sílu o ní pečovat a dávat jí tak pocitovat to krásné rodinné zázemí. Pane, děkujeme, že ty jsi mnohdy na této zemi uzdravoval. A tak do tvých rukou chceme vložit také naše rodiny, nás všechny, abychom, Bože, mohli pociťovat tu tvou uzdravující moc. Nejen tělesnou, ale i duševní. Bože, děkujeme, že to jsi ty, kdo tolik si pro člověka vykonal. Byl jsi ochoten položit svůj život za nás, za všechny, abychom jednou nemuseli trpět nemocemi, abychom neměli bolesti, aby nebyla smrt, abychom obdrželi to, co jsi na začátku stvoření tohoto světa učinil, že jsi dal nádhernou zemi lidem, Adamovi a Evě. My se vlastně chceme vrátit do toho krásného zázemí, které jsi vytvořil tehdy pro ně a které chceš znovu na konci dějin tohoto světa vytvořit také znovu pro nás. A tak ti za tu příležitost i tu naději děkujeme. A tak prosím, zůstavi s námi. Prosím, abys také ochraňoval všechny, když se budou vracet domů, byl s náma. A tak ještě jednou přijmi za tvé dobrodění, poděkování, čest i chválu. Amen. Přeji vám krásný zbytek dnešního večera, šťastnou cestu domů, Boží ochranu a Boží vedení ve vašem životě.